welcome. What's your name? Beautiful. And what's your favorite type of music? Česká písnička. Good luck. 2 minutes to change your life. Raz, dva, tři, čtyři. Čau, já jsem Domiskus a mám tě ráda. Chodím do školy jako každý den. Dobrý. Příběh už roka. Výpečky. Vy na to? Ukažte pupky a svět bude hezčí. Ukažte pupky a buďte na ně pyšní. Na to je nejlépe. Ježiš, já to neumím. I just don't understand why you choose music. Okay, we're going to vote. Demi? I'm so sorry, it's gonna have to be a no. It's a no, sweet. Weird, right? That's the weirdest thing I've seen all day.